Televize Prahy 1 vysílá další profilový rozhovor. Tentokrát pozvání do studia přijal lídr Věcí veřejných Jana Pařízková. Dobrý den. Dobrý den. I na vás otázka, s čím jdou Věci veřejné do letošních komunálních voleb? Jaké programové priority jste pro voliče přichystali? Já bych si to dovolila ve stručnosti rozdělit na takové tři úrovně obecnosti. Ta první je, že chceme občanům nabídnout to, že naše základní myšlenka, se kterou vstupujeme do komunální politiky, je ta, že máme silné uvědomění toho, že víme, že nespravujeme náš majetek, ale majetek našich občanů, občanů Prahy 1. A proto si myslíme, že jejich názory by měly být brány na výsost vážně a že by měl být dáván maximální prostor pro to je vyjadřovat. Proto chceme podporovat instituty jako veřejné diskuze, jako lokální referenda, ale chceme, aby i měli důslednou kontrolu nad tím, co se děje, aby se po informacích nemuseli pídit. To znamená, chceme maximum informací na internetu, informace o veřejných výběrových řízeních, o majetkových transakcích, o uzavřených smlouvách a podobně. To si myslím, že je skutečně ten základ toho, toho principu, z kterého vycházíme. Ta druhá úroveň obecnosti je ta, že proto, aby jsme mohli plnit nějaké další programové sliby a body, priority, tak si myslíme, že je potřeba konsolidovat hospodaření městské části Praha 1. Bohužel, přestože tady vládla několik let ODS, která by měla být pravicovou odpovědnou stranou, tak tomu tak není, protože se řadu let zdánlivě ve vyrovnaném rozpočtu projídali peníze z privatizace. To znamená, že peníze z privatizace z jednorázového prodeje majetku, který se za několik let už opakovat nebude, tak bývají rozpuštěny na běžné výdaje. Toto bychom chtěli stopnout, chtěli bychom, aby si Praha 1 na svůj běžný provoz, na provoz úřadu a podobně vydělala a peníze, které získá prodej majetku, použila pouze na nějaké smysluplně a jasně odprezentované a z veřejnosti vykomunikované investice. Trošku jich to připodobnila to, co se děje na Praze 1, jako kdyby na úrovni domácnosti rodina rozprodávala majetek, nábytek a za to si kupovala třeba ošacení nebo jezdila za dovolenou nebo kupovala jídlo. Nicméně, když do toho vstoupím, do těch vašich programových priorit, tak Věci veřejné jsou na vládní úrovni, součástí vládní koalice a také tato vláda plánuje používat investice, které získá, nebo řekněme prostředky, které získá z jednorázových prodejů právě na takové ty jednorázové výdaje. Jak to koresponduje s tím, co teď říkáte, že chtějí Věci veřejné uplatňovat na Praze 1 a přitom jsou součástí vlády, která de facto plánuje to samé? Já si myslím, že je to trošičku jinak na území té Prahy 1 a to z jednoho prostého důvodu. Odkoupit nebo ty příjmy z toho jednorázového prodeje majetku jsou zejména příjmy z privatizace. Tedy z toho, že některým občanům Prahy 1 bylo umožněno odkoupit si od městské části za poměrně výhodných podmínek byt. A tyto prostředky, podle mě Praha 1 je povinná tím, že už někteří občané toto privilegium měli, tak alespoň tuto uvozovkách nespravedlnost narovnat tím, že ty peníze, které z toho byly vytěženy, tak použít opravdu ve prospěch všech občanů té Prahy 1. To znamená, že ty investice, ty konkrétní projekty by měly být typu dostavby domova pro seniory nebo rozšíření kamerového systému, skutečně nějakých velkých jasných projektů, z kterých budou mít užitek všichni občané. Máte pocit, že se tak teď neděje? Mám pocit, že se tak teď rozhodně neděje, protože prostě ty peníze, o kterých nepanuje ani absolutně přehled, kolik jich je, tak jsou rozpuštěny v běžném rozpočtu. Ještě na začátku tohle roku bylo údajně peněz privatizace zhruba 1,7 miliardy, k dnešnímu dni je to něco kolem 400 milionů, takže bohužel jsou to principy obecné, které říkáme do budoucna, ono už moc nebude, nebo s těma penězma, které by tam měly být teď, tak už moc s nimi nebude moc co hospodařit, protože jsou prostě už dávno pryč, nicméně zbývá zhruba prodej ještě asi tisíce bytů v privatizaci, takže pro tyto získané finanční prostředky bychom chtěli nastavit jasná pravidla, kde bude jasně řečeno, jaké investice ty peníze půjdou. Které investiční akce, tedy pokud by Věci veřejné spravovaly radnici Prahy 1, tak vy říkáte, že budete striktně dbát na vyrovnané hospodaření, aby nebyl schvalován schodkový rozpočet. V tom případě ale budete muset někde šetřit. Které investiční akce omezíte nebo zastavíte, kam tedy peníze pod vaší vládou na radnici Prahy 1 v uvozovkách nepůjdou?
No, já si myslím, že je to trošku složitější. Je potřeba hledat jednak úspory na stránce té výdajové, jak vy říkáte, ale je určitě potřeba zrevidovat i tu příjmovou stránku. Ono v tuto chvíli městská část Praha 1 přichází například o řadu peněz tím, že má řadu volných nebytových a volných bytových prostor, případně nebytové prostory pronajímá za velmi nevýhodných podmínek, které absolutně nemají nic společného nejenom s tržním nájemným, ale i nájmem, prostě, který by si teda mohla dovolit obec vybírat. Například je to, jsou to pronájmy, které uzavíral ještě pan předchozí starosta Birgermeister, kdy pronajmul například velký dům naproti Bílé labuti za zhruba 7000 euro na rok, přestože a ta firma dále, nebo ta správcovská firma, která to pronajal, tak dále po dobu 30 let nevypověditelné smlouvy může ten dům a všechny ty nebytové a bytové prostory pronajímat a všechny ten zisk, kde pouze jí. Takže jenom na tomto jednom domě městská část Praha 1 přichází o stovky milion nebo o miliony korun a myslím si, že takových věcí je řada. Takže opravdu potřeba zrevidovat tu příjmovou část, zrevidovat, za jakých výhodných či nevýhodných podmínek jsou nastaveny a uzavřeny smlouvy k nebytovým prostorám, případně nějaké jiné smlouvy uzavřené na služby. A v té videové části si myslím, že se dá šetřit v řadě věcí, které občany ani tak bolet nebudou, a to je například na PR a prezentaci městské části, protože například v roce 2006 nebo v předchozích letech se výdaje nebo rozpočtová položka na prezentaci a PR městské části pohybovala v řádu 40 milionů korun. Pro letošní rok se to podařilo snížit na 25 milionů korun a my si myslíme, že se to dá snížit ještě mnohem víc, protože například časopis městské části Praha 1 nebo Ples mohou být samofinancovatelnými aktivitami a proto si myslíme, že třeba tohle je velký prostor. Když mluvíte o Plesu a o časopisu, tak opozice prostřednictvím vašich zastupitelů několikrát tuto věc kritizovala, nicméně váš předseda Radek Jon je známý také, řekněme, kauzou draze vydávaného časopisu VZP, velmi často ODS, která je ve vedení radnice, poukazuje právě na tento případ, že ani Věci veřejné neumí prostřednictvím, řekněme, svého předsedy zcela dobře hospodařit s těmi prostředky. Je to ta kauza časopisu VZP. Reagujete na to nějakým způsobem, na tuto kritiku, která naopak zaznívá vůči Věcem veřejným a jejich předsedovi ze strany ODS? Já se přiznám, že o té kauze toho mnoho nevím. Vím ale to, že třeba časopis Pražan je z velké části samofinancovatelný, takže myslím, že máme tu zkušenost, že to opravdu jde. A myslím si, že městská část Praha 1 by se o to měla snažit. A měla by se snažit nejenom o to samofinancovatelnost, ale měla by se snažit i o to, aby ten časopis byl alespoň do jisté míry objektivním časopisem, tak jak to může být v řadě jiných měst, kde třeba časopis Brněnský Metropolitan dostal ocenění za to, že dává v časopise, který je placen z prostředků veřejných, stejný prostor všem politickým stranám a občanům. Pak by to možná znamenalo, že i v časopise Pražan dostane prostor ten, kdo je kritizován. Ne, to je velký rozdíl. Časopis Pražan je Pražan, který vyjadřuje časopis, který vyjadřuje názory politické strany a nikterak se tím netají. Časopis městské části Praha 1 je časopis, který má objektivně informovat o dění Prahy 1 a informuje o něm za peníze občanů Prahy 1 a daňových poplatníků, takže v tom je velký rozdíl. Časopis je jednička, v časopise ODS, ať si píší naši političtí konkurenti, co chtějí, ale je rozdíl mezi politickým časopisem a časopisem, který má být objektivní a reprezentovat městskou část a je placen z peněz daňových poplatníků. Když jsme u vašich politických konkurentů, tak je jasné, že podle stávajících průzkumů radnici Prahy 1 po letošních komunálních volbách s největší pravděpodobností povede radniční koalice, protože žádná politická strana zatím podle průzkumu nedosahuje takových výsledků, aby mohla radnici řídit ve většinové vládě. Jaký koaliční potenciál má strana Věci veřejné podle vašeho mínění? Já předpokládám, že má velký koaliční potenciál, že se nám podaří dosáhnout minimálně takového výsledku, jakého jsme dosáhli v minulých komunálních volbách a že jsme jednak zajímaví pro voliče, to samozřejmě věříme, ale že jsme zajímaví i pro své potenciální koaliční partnery. Nicméně Věci veřejné si chtějí zachovat svoji tvář, nechtějí se zpronevěřit svým voličům a svým myšlenkám jenom proto, aby vehementně se stali koaličními partnery. Proto už tuto chvíli víme, že do koalice rozhodně nepůjdeme s ODS pod vedením pana Dvořáka, Birgermeistera a Valenty. Zavázalo nás k tomu ostatně i grémium Věcí veřejné.
veřejných, které nám tímto zamezilo případnému vyjednávání. Je to politicky prozíravé, že si už v tento okamžik takhle zužujete mantinely pro případná vyjednávání, že už v tento okamžik se takto ostře vymezujete proti případným koaličním partnerům, protože konec konců Věci veřejné ale jsou ve vládní koalici s ODS. Ano, a my se také nevymezujeme nikterak výrazně proti programu ODS nebo proti těm programovým prioritám. Myslím si, že jsme na řadě věcí se schopni dohodnout. Nicméně ona je jedna věc program a jedna věc je potom nějaký způsob vedení té radnice, způsob naplňování a vůbec prostě vedení toho úřadu. A to si myslíme, že s lidmi, jako je Filip Dvořák, pan Birgermeister a pan Valenta, prostě nejsme schopni vést ku prospěchu občanů Prahy 1 a prostě se nechceme zpronevěřit našim voličům tím, že bychom s těmi to pány šli do koalice. Ostatně myslím si, že pokud bychom něco takové učinili, tak v podstatě nějakým tichým způsobem přikryjeme všechny ty kauzy, všechny ty nesrovnalosti, které se děly doposud a to prostě udělat nechceme. A myslíme si, že by jsme byli naopak zapleteni do nějakých různých podivných vazeb a intrik, které se tam v tuto chvíli dějí. Takže přesto riziko, že bychom případně zůstali další volební období v opozici, tak přesto nám to stojí za to, aby jsme svoji angažmá politické a svoji reputaci, kterou si myslím, že jsme si budovali řadu let velmi korektně, tak aby jsme si jej nepokazili tímto. Vy mluvíte o řadě kauz a podezření, nicméně za uplynulé 4 roky se v podstatě z těch věcí, na které vy upozorňujete, nikdy nic, řekněme, neprokázalo v tom slova smyslu, že by orgány činné v trestním řízení uzavřely některou kauzu nebo něco bylo nějakým způsobem, řekněme, právně ukončeno. To je na tom bohužel to nejsmutnější, že pánové už mají natolik asi zmáknuté ty mechanismy a že umí to natolik dobře chodit a přikrývat ty svoje věci a chodit v těch legislativních prostě dírách, když to tak řeknu, natolik dobře, že se to potom velmi těžko prokazuje. Nicméně my chceme jít právě o ten krok dopředu, že nechceme nikoliv až potom jakoby prokazovat, že někdo něco udělal špatně, když to potom nedokáže prokázat ani orgány, které se tím mají zabývat, ale chceme jít právě před to a nastavit ty pravidla tak, aby vůbec něco takového nebylo možné, nebo aby to bylo mnohem těžší. To znamená, pokud budou veškeré informace o výběrových řízení a nejenom o jejich zadání, ale i o zápisu z té komise, která potom vybírala toho vítěze té soutěže, ale i potom ta uzavřená smlouva a plnění té smlouvy, když budou veškeré informace o stavu nebytových a bytových prostor, komu jsou tyto prostory pronajaté, za jakých podmínek, když bude toto všechno na internetu, tak ten prostor pro případné machinace se natolik zúží a stane se to mnohem transparentnější i pro občany. Vrátím se ještě ke koaličnímu potenciálu, protože Věci veřejné se ve své letní kampani vymezily nejenom vůči ODS, ale také vůči TOP 09, protože na plakátech, které jste představili při letní kampani, bylo heslo tady mohlo stát to a to, kdyby radnici Prahy 1 nevedla ODS spolu s TOP 09. Jak tomu má volič rozumět, že v podstatě už nyní se vymezujete tedy nejenom proti ODS, ale prostřednictvím té letní kampaně proti TOP 09? Víte, ona v té době nebyla známá kandidátka TOP 09. TOP 09 na Praze 1 vzniklo takovým velmi jako svérázným způsobem v tom smyslu, že bývalí členové evropských demokratů přestoupili do této nově vzniklé na státní úrovni strany a v podstatě se tak stali TOP 09. My v té době tuto stranu zastupoval na Praze 1 právě pan Votoček mimo jiné, který byl dlouhou dobu předsedou finančního výboru a který je tudíž dle našeho názoru do jisté míry také zodpovědný za to podivné hospodaření městské části Praha 1. Nicméně kandidátku TOP 09 na Praze 1 vede, jak se ukázalo až později v srpnu, pan Lomecký, kterého prostě považujeme za tuto chvíli. Nicméně i o něm jste ve vašem politickém časopisu Praža napsali, že se doposud v politice neangažoval a tudíž nestačil napáchat škody. Teď cituji přímo z vašeho časopisu. Já říkám, já ho v tuto chvíli, myslím, že to s tím mě nějaký neodporuje, považuji za férového člověka a samozřejmě musíme být nějakým způsobem rozumět, pokud chceme náš program naplnit, tak je zřejmé, že ho nemůžeme naplnit z opozičních řad, takže musíme samozřejmě dělat některé ústupky, ať nám nemusí být třeba pan Votoček nějakým způsobem. Jan Votoček ale na kandidátce TOP 09 zůstává na 4. místě, říkám, je to tedy pro vás? Říkám, ač nám nemusí být nějak lidsky nebo politicky blízký, pro mě v tuto chvíli reprezentuje kandidátku TOP 09 a to
konání případné této strany po volbách. Pan Lomecký, s kterým si myslím, že jsme se schopni dohodnout na řadě konstruktivních věcí a na řadě programových priorit. Čistě hypoteticky, pokud získá TOP 09 poměrně vysoký volební výsledek a Věci veřejné by šly do koalice s TOP 09, Jan Votoček je na čtvrtém místě, což je poměrně vysoké místo. Jakým způsobem pak budou Věci veřejné postupovat, pokud třeba TOP 09 navrhne Jana Votočka, řekněme, do funkce místostarosty nebo do podobně důležité funkce, jako byl například předseda finančního výboru, když říkáte, že ta letní kampaň byla zaměřená právě proti jménu Jana Votočka? Tak říkám, je to samozřejmě na tom povolebním vyjednávání, je to prostě o nějakých vzájemných dohodách, z čeho jsme schopni každá z těch dvou stran ustoupit. Nicméně říkám, v tuto chvíli prostě pan Lomecký je pro nás přirozeným koaličním partnerem, s kterým bychom rádi o této věci vyjednávali. A bude samozřejmě záležet i na těch mechanismech, o kterých jsem mluvila. Nejde jenom o ty pozice, ale jde znovu o to nastavit ty principy, kvůli kterým jsme to hospodaření kritizovali. Pokud se shodneme na tom, že nebudou dále rozpouštěny peníze z privatizace, že investice budou zřetelně plánovány s nějakým smysluplným rozpočtovým rozhledem a že bude snaha snížit tu výdajovou část na ten běžný provoz toho úřadu a naopak prostě ty peníze spíše využívat na nějaké investice, ponížit právě finance třeba na PR, udělat pořádek v přehledu bytů a nebytů, dokončit privatizaci bytového fondu, která se táhne více než 10 let, tak pokud se shodneme na těchto prioritách, tak jsme samozřejmě schopni na druhé straně některé věci zkousnout. Říkám znova, u ODS, přestože bychom se byli schopni třeba na těchto věcech domluvit čistě hypoteticky, tak nejsme schopni zkousnout to personální obsazení. Nicméně z ODS jste už jednou v jednom klíčovém hlasování táhli, jak se říká, za společný provaz. Mám tím na mysli odvolání bývalého starosty Petra Hejmy a naopak zvolení Filipa Dvořáka, kterého nyní tak kritizujete novým starostou. Konec konců Karolína Pík se netají tím, že svým hlasem pomohla Filipu Dvořákovi, aby se stal starostou Prahy 1. Prozradíte, jak jste hlasovala vy a jak si má volič vysvětlit tento rozpor, že Věci veřejné dosadili nebo pomohli dosadit Filipa Dvořáka do starostenského křesla a zápětí na něj začali, jak se říká, mířit tu kritiku Věcí veřejných. Víte, já bych chtěla vysvětlit vůbec pozici nebo možnosti, které má opozice v boji prostě při tom, kdy se jí nelíbí způsob vedení radnice. My jsme nebyli spokojeni s tím, co se na radnice děje pod vedením pana starosty Hejmy. Znova opakuji, prostě podivné hospodaření, nevymáhání pohledávek, nevyúčtování služeb nájemníkům v obecních bytech a prostě řada těch věcí, o kterých jsem se tady zmiňovala. Nebyli jsme s tímto spokojeni a proto jsme prostě navrhli jeho odvolání. Jedna výsostnou kompetencí koalice, aby ona navrhla svého starostu. Tato učinila, dala jediný návrh, tím byl Filip Dvořák. Nicméně jste nemuseli hlasovat pro návrh. My jsme nemuseli hlasovat, nicméně prostě mě i Karolíně Pík, protože já jsem též hlasovala pro, přišlo na jedno, v podstatě velmi férové, ať se to může zdát podivné, to, že konečně člověk, který, říkáme to takové veřejné tajemství, člověk, který po celou tu dobu na Praze 1 tahal za ty nitky a byl velmi výrazným členem ODS, který prostě to existují pro nějaké důkazy, že Filip Dvořák je tím tou šedou eminencí Prahy 1. Říkám, že je to veřejné tajemství. Já jsem velmi náchylná k těm obecným pravdám jako socioložka. Myslím, že se jich ve svém životě příliš nedopouštím a že se jakoby brání tímto stereotypním způsobem myšlení. Přesto si myslím, že to je tak známá skutečnost, nebo tak dosahuje takových kvalit pan Filip Dvořák s tím svým renomé, jako dosahuje třeba pan Jančík a podobně, takže jeho kauzy známe s prodejem bytu nebo s koupí bytu v Pařížské, ale říkám, byl členem rady, takže tam je ta odpovědnost prostě jako. Jsme jenom pro zachování objektivity těchto profilových rozhovorů je potřeba poznamenat, že obě dvě kauzy současného starosty Dvořáka šetřili jak policejní orgány, tak také kontrolní výbor hlavního města, nikdy nebylo prokázáno žádné pochybení ze strany Filipa Dvořáka. To jen uvádím, protože ODS dnes v tomto studiu není tak, aby. Já se vracím zpátky k těm mechanismům, které potřeba jim předcházet a nastavit ty pravidla předtím natolik transparentně, aby se tomu mohlo vůbec nějakým takovým spekulacím vyhnout a bylo to všechno i. Vraťme se ale k tomu, o čem jste mluvila, to znamená, proč Věci veřejné pomohly. Přesně tak říkám, Filipu Dvořákovi do starostenského města. Byl to jediný návrh ODS a říkám, přišlo na
nám na jednu stranu férové, aby občané viděli toho člověka, který nějakým způsobem dlouhodobě velmi výraznou osobností a velmi výrazně zasahoval do toho dění na Praze 1, tak aby byl v tuto chvíli i na tom viditelném místě. To, co se stalo potom, že jsme znovu navrhovali jeho odvolání, tak je opět logický krok, není to nic prazvláštního, když má člověk prostor to vysvětlit, je ten, že my jsme očekávali od pana Dvořáka nějakou změnu, alespoň v těch zásadních věcech. On sice velmi jako schopně manažersky se do toho pustil, nechal zpracovat audit hospodaření a účetnictví na Praze 1, kde se ukázalo, že skutečně ty naše kritiky byly oprávněné, protože společnost, která ho dělala, našla zhruba 70 pochybení, zásadních pochybení, které dle nich bude potřeba napravovat desítky let a bude na to potřeba velký byrokratický aparát. Nicméně některé věci, které jsme kritizovali na panu Hejmovi a které jsme kritizovali za to bývalého starosty, tak stále trvají. Naopak přišly jiné fenomény, takže to, co trvá, je například to, že stále nám nebyl předložen seznam bytů a není evidence jednotná, evidence prostě zřejmá, otevřená, kontrolovatelná, nakládání s bytovým a nebytovým fondem. Stále jsou pronajímány a prodávány byty v rozporu se schválenou bytovou koncepcí a třeba ten novým fenomén, který přinesl pan starosta v uvozovkách právě takový jančíkovský na zasedání zastupitelstva je ten, že když předloží opoziční zastupitel v řádném čase podle jednacího řádu, předloží bod, který by chtěl, aby byl projednán na zastupitelstvu, tak nikoliv, že je tam automaticky zařazen do toho programu toho jednání, tak jak to bylo vždycky v minulosti běžné, ale nově se teď o těchto bodech hlasuje a tím, že má koalice na Praze 1 samozřejmě přesilu, tak v řadě těch případů nebo většinou přehlasuje, že ten bod prostě tam zařazen nebude. Nicméně je to asi legitimní právo, které vychází ze zákona, které... No, myslím, že je to velmi podivné, tak se stalo nejenom třeba v případě, kdy jsme právě navrhovali odvolání pana starosty, což je taky jakoby zajímavá věc, že neměl ani tolik odvahy, aby potvrdil teda tu legitimitu z toho svého mandátu tím, že o sobě nechá hlasovat a to hlasování vyhraje a překoná ho, uspěje v tom, ale pustil na jednání zastupitelstva například na mimořádném zasedání o prázdninách ani zprávu kontrolního výboru, což je poradní orgán zastupitelstva, kde je právě citováno, nebo je tam jakési vyjádření kontrolního výboru právě k nakládání s bytovým fondem a kde je citováno, že toto nakládání s bytovým fondem, prodej a pronájem bytu se činí na Praze 1 v rozporu se schválenou bytovou koncepcí. Když jste otevřela otázku odvolání Filipa Dvořáka, které Věci veřejné iniciovali tuším dvakrát v poslední době, tak jaký scénář měli Věci veřejné připravený, že by v případě odvolání byly úspěšné, že by tedy Filip Dvořák neobhájil svoji pozici, protože velmi často i váš vládní koaliční partner právě ODS kritizuje opozici, například sociální demokracii za to, že podobným mechanismem na vládní úrovni, že došlo ke svržení nebo k vyslovení nedůvěře vlády Mirka Topolánka a že opozice v té době neměla připravené žádné konstruktivní řešení. Přiznám se, že ani já jsem od Věcí veřejných nikdy nezaslechl v případě toho odvolávání starosty Prahy 1, jaký je připravený scénář opozice pro případ, že bude úspěšná. Znova zopakuji, že bohužel opozice má prostě velmi omezené možnosti, jak bojovat s něčím, co se jí na Praze 1 nelíbí. Je to smutné, ale je to bohužel tak, proto samozřejmě chceme tuto věc změnit. Ale protože má tyto omezené možnosti, tak prostě není ani reálné, že by třeba navrhla ona svého starostu, protože samozřejmě, co by tam ten starosta činil v případě, že by stejně neměl podporu těch koaličních zastupitelů, kteří prostě by vždycky všechno přehlasovali. Takže prostě bohužel je to tak, že pokud je ustanovena nějaká koalice, které Věci veřejné nejsou, tak je v jejich nejenom v kompetenci, ale i zodpovědnosti navrhovat takového starostu, který prostě zvládne dobře řízení městské části Praha 1 a my jsme prostě byli přesvědčeni o tom, že to pan Hejma ani pan Dvořák nečinil a proto jsme k tomuto kroku přistoupili a předpokládali jsme, že by se k tomu případně koalice postavila zodpovědně. Pokud jsme u provázání komunální a celorepublikové nebo řekněme celostátní politiky, tak v posledních dnech politickou českou politickou scénou hýbe poměrně
poměrně velký skandál se sledováním právě komunálních politiků, pražských komunálních politiků. Mluví se o tom, že to sledování měla provádět agentura ABL, která je velmi často spojována právě ze stranou Věci veřejné prostřednictvím osoby ministra Víta Bárty. Jak vy se hodnotíte tuto kauzu a teď rozdělme to vaše hodnocení jednak z toho politického pohledu a pak i z toho osobního pohledu jako komunální političky a jedno, že za Věci veřejné, které jsou s tou kauzou velmi úzce spojovány? Tak z té osobní roviny, z té lidské samozřejmě prostě nikomu z nás by nebylo příjemné a byl by asi velmi naopak nepříjemně z toho překvapen a šokován v případě, že by se něco takového dělo jemu, to znamená, že by mu sledovali jeho rodinné příslušníky, jeho rodinu, jeho děti a podobně, takže z tohoto pohledu je to pro mě velmi odstrašující případ, je to pro mě prostě nepříjemné a nic takového rozhodně bych nechtěla zažít. Veřejných... A z toho pohledu političky já prostě nedělám, Věci veřejné v této kauze nijak nefigurují. Figuruje v tom společnost ABL. Společnost ABL je jedním z hlavních, řekněme, mecenášů strany Věci veřejné. Ano, to je sice pravda, nicméně společnost ABL, když teda budu hovořit o ní a ne o Věcech veřejných, tak pokud je mi známo z médií, tak podala žalobu, trestní oznámení vůči tomuto vyjádření na stejně tak jako podala, teda předpokládám, nebo se nemýlím, trestní oznámení ta daná politička, která byla sledována. Tak já bych to skutečně nechala na orgánech činných v trestním řízení, na soudech, aby rozhodli, kde je ta pravda. Mluvila jste o třech, řekněme, základních pilířích vašeho volebního programu. Zmínili jsme tedy první dvě, který je ten třetí pilíř, na kterém staví Věci veřejné svou politiku do komunálních voleb na Praze 1. Tak tou třetí úrovně jsou právě už ty konkrétní věci, konkrétní programové body. Těmi prioritami je určitě oblast bydlení, kde chceme, aby z Prahy 1 neodcházeli další lidé, aby vybydlování Prahy 1 skončilo, protože v roce 1960 v Praze 1 přes 100 000 občanů, dnes je tomu 30 000 a ten trend stále pokračuje, přestože ta rychlost se snížila, což bohu dík, protože kdyby se nesnížila, tak za chvilku tu nežijíš ani jeden občan. Takže chceme, aby ten život, aby Praha 1 byla místem k žití a aby se nestalo to, že prostě z Prahy 1 budou odcházet další lidé. Tím prioritem je tedy určitě v oblasti bydlení dokončit privatizaci, pomoci lidem s řešením problémů s placením nájemného v souvislosti s deregulací nájemného, efektivní využívání a transparentní využívání bytového fondu, to znamená, aby bylo všem zřejmé, prostě pro koho jsou byty určené, jak se k ním jde dostat. Velkým problémem je určitě i oblast bezpečnosti, nejenom na území Prahy 1, ale na území celé Prahy, takže určitě problematika bezdomovectví, problematika veřejných domů, problematika kapesních krádeží a podobně. A určitě velkým problémem je i péče o seniory. Praha je nejstarším krajem České republiky. V tuto chvíli chybí na území celé Prahy zhruba podle odborných studií a propočtu zhruba okolo 4 000 až 7 000 lůžek. Chybí i na Praze 1 v tuto chvíli zhruba 100 lůžek podle těchto stejných propočtů, ale chybí i nějaký jakoby aktivnější přístup k těm seniorům. On nejde jenom o ta místa v těch ústavních zařízeních, protože ty skutečně potřebují jenom určité procento těch lidí, ale jde právě o to prioritně se snažit, aby seniori mohli co nejdéle zůstat ve svém přirozeném domácím prostředí a naskytnout k tomu co nejvíce služeb, které jim budou pomáhat, a to nejenom v úrovni právě třeba pečovatelských služeb, asistenčních služeb, které jim pomohou s chodem domácnosti, s nákupem a podobně, ale začít se musí opravdu od toho grad, tak jak je to opět typické pro zahraničí a tak, jak se to zahraničí osvědčilo, a to je prostě aktivní práce s těmi lidmi a poradenství, aby ti lidé právě pro neznalost nějakých jiných variant řešení, aby nevolili to, co se tady dělo v minulosti, že v případě, že mají nějaký problém, tak jediné východisko z něho vidí v tom, že si podají přihlášku do domova pro seniory, tehdy do domova pro důchodce, a tím vlastně z toho vidí jako jedinou jistotu ve svém životě, kterou mohou učinit. Ne, ten trend musí být opačný. Naopak všechny aktivity, které tomu mohou pomoci setrvání v tom domácím prostředí, prostě musí být využity a domov pro seniory nebo ústavní zařízení prostě bude přicházet až ve chvíli, kdy ten člověk s ohledem na zdravotní stav není schopen zůstat ve svém domácím prostředí. My jsme mluvili o programových prioritách, které máte, když se podívám do vašeho programu, tak poměrně značnou část věnujete také školství a mládeži. Co připravují Věci veřejné pro obyvatele Prahy 1 v této oblasti?
Tak my bychom chtěli, aby v té oblasti školství nebylo investováno, ještě nutné říct, že finance nebo rozpočtová kapitola na oblast školství se v posledních 4 let několikanásobně zvýšila. My tuto kapitolu nechceme snižovat, to nikoliv, protože to považujeme za velmi prioritní oblast, nicméně nechceme, aby tyto peníze šly prioritně do předražených investic, tak jak tomu bylo například v případě rekonstrukce Klimenská či Helichova. Nejsem si prostě jistá, jestli oprava oken v Helichově musela stát 18 milionů korun a jestli prostě rozvody vody a částečná elektroinstalace v Helichově, v Klimenské musela stát 33 milionů korun. My chceme, aby ty peníze šly do skutečné jakoby zkvalitnění té školy jako celku, to znamená, aby třeba byla dostavěna větší sportoviště, možná i krytá v blízkosti těch škol, tak jak je plánováno i v některé studii, kterou si Praha 1 nechala zpracovat, aby bylo investováno právě do na časových aktivit, aby bylo investováno třeba do psychologů na školách, kteří mohou prostě preventivně působit před nějakými dalšími problémy těch dětí a sociálně patologickými jevy. A chceme v té oblasti školství nebo vůbec té péče o rodiny s dětmi určitě souvisí i to, že bychom chtěli rozšiřovat hřiště a parky, zelené plochy obecně na území Prahy 1. Myslím si, že velký prostor pro to a potenciál jsou vnitrobloky, zejména třeba na Novém Městě, které by měly být nikoli zastavovány, ale měly by právě být podporováno to, aby se v těchto vnitroblocích jakoby revitalizovaly se tyto vnitrobloky nebo rekonstruovaly na malá mini hřiště, mini parky, které podle mě velkým výrazným způsobem nebo výrazným způsobem mohou zlepšit kvalitu těch lidí v té dané lokalitě. Pokud hovoříme o hospodaření, které strana Věci veřejné velmi často kritizujete, tak řekněme jedním z témat, které velmi často zmiňujete, jsou také arbitráže, kterým čelí městská část Prahy 1. Ano, toto je velké téma, myslím, že jsme se jemu věnovali velmi výrazně i v našem časopise. Bohužel ten největší problém, který já na tom vidím, na tom, že v minulosti uzavřel pan Bürgermeister velmi nevýhodné smlouvy pro Prahu a vypsal výběrové řízení, které potom Úřad pro ochranu hospodářské soutěže označil za neplatné a firmy, které se do tohoto výběrového řízení přihlásily, tak žalovali městskou část a vyhráli na arbitrážích 500 milionů korun. V tuto chvíli to už teda za slohu pana Hymy, který se proti jednomu z těch rozhodnutí nebo proti jedné výplatě této arbitráže odvolal a nyní v tuto chvíli Severní nemovitostní žaluje městskou část o další 1 200 milionů korun, což je zhruba jeden rozpočet městské části. Takže jestliže toto městská část bude muset zaplatit, tak opravdu z peněz privatizace už příliš nezbyde a v podstatě veškeré tyto peníze půjdou jenom na zaplácnutí těchto špatných rozhodnutí a spackaných rozhodnutí. Proto jedním z našich nápadů, nebo ne nápadů, ale jedním z opatření, které bychom chtěli prosadit, je, aby byla na městské části, na všech městských částích, aby fungovala něco jako takzvaná škodní komise, která se prostě bude právě zabývat tím vyčíslením škod způsobilých nějakým špatným rozhodnutím někoho a vymáháním těch škod po této odpovědné osobě. Není prostě možné, že někdo s svým špatným rozhodnutím ve funkci, ve které prostě měl nést nějakou zodpovědnost, tak připravil městskou část občany Prahy na o toliko peněz a některý nějakým způsobem se prostě na tom nepodílí. Prostě to občané musí zaplatit sami, přestože oni sami na této spackané záležitosti nemají vůbec žádný podíl. Myslíte si, že je možné tu, řekněme, škodní odpovědnost uplatňovat i zpětně? Samozřejmě je to jedna z věcí, ono věnovat samozřejmě energii po nastoupení do zastupitelstva v případě, že bychom byli v koalici, tak je potřeba samozřejmě rozdělit ty věci na to, co chceme pro ty občany dělat dále, ale myslím si, že se nemůžeme vzdát i toho jít do těch starých právě kauz a snažit se některé věci znovu zrevidovat, znovu je prostě zauditovat a v případě, kde to bude možné, prostě vyvozovat nějakou trestní odpovědnost a tu prostě se snažit domáhat. Thank you.
když se podíváme do vašeho volebního programu, tak jednou z věcí, kterou poměrně hodně chcete prosazovat, jsou, řekněme, sociální služby a politika, která bude mít právě na sociální záležitosti velký dopad. Nicméně už v tomto roce jedna z věcí, kterou jste navrhovali, a to byly ty hlídky věcí veřejných, si vysloužila ostrou kritiku nejenom vašich, řekněme, opozičních konkurentů, ale i odborníků. A vy sama osobně jste se poměrně intenzivně právě v těchto hlídkách věcí veřejných iniciovala. Mm-hmm. Já si za smyslem těch hlídek stojím. Vůbec se za ně nestydím. Jediné, co bych s odstupem času možná volila jinak, je, že bych to nenazvala hlídkami tak, aby to v někom nevzbuzovalo pocit dávat tomu takové příměry, jaké činili potom média, a dávat tomu interpretovat to úplně jinak, než jaký význam těch hlídek skutečně byl. A to je ten, že chtěli deklarovat, že sociálně patologické jevy, které se na Praze 1 ve velké míře vyskytují, jako bezdomovectví, drogová scéna, je potřeba přestat ignorovat a je potřeba je začít řešit velmi intenzivně, a to jak formou na jedné straně pomoci, nějaké intenzivní sociální práce, tak ale i netolerancí na druhé straně k přestupkům. Já opravdu to mám takto rozdělené na ty dvě roviny, že to, že se někdo dostal, že se stal někdo bezdomovcem, že přišel o domov, není určitě skutečnost, za kterou by si zasloužil být perzekuován. Naopak si zaslouží tu společenskou solidaritu ve formě té pomoci těch sociálních služeb, kterých by mělo být více, mělo by být více terénních sociálních pracovníků. A ještě přeskočíme ještě kousíček dál, mělo by být určitě vůbec více péče o to, aby k takové situaci vůbec nedošlo. A v tom má městská část Praha 1, si myslím, velkou roli, všechny městské části v tom mají velkou roli a má proto velký nástroj preventivně předcházet vůbec tomu vystěhování, tak jak to funguje například ve Vídni, kdy obec pečlivě sleduje placení nájemného u svých nájemníků v obecních bytech, sleduje to i u soukromých majitelů, protože tam jsou soudy povinny hlásit v případě podání žaloby na vypovězení z nájmu, tak jsou to povinni hlásit právě obecnímu úřadu nebo tomu úřadu, který je tam na to specificky zřízen. A ty pracovníci toho úřadu jsou povinni i hned při nějaké první indicii o tom, že tam něco není v pořádku, že tam dochází k neplatictví, za tím člověkem dojít a vyvolat s ním nějakou nebo začít s ním nějak sociálně pracovat tak, aby se předešlo dalším případným prostě větším problémům, mediovat třeba. Ale má, pokud vím, podobný program, kdy radnice přispívá do dvojnásobku životního minima seniorům například, kteří jsou v té sociální tíži. Úplně ještě o něčem jiném. To je systém, který opravdu intenzivně sleduje, zda někdo není ohrožen vystěhováním z bytu, a v případě, že ano, tak prostě zahájí s tím člověkem i hned nějakou komunikaci, snaží se mu pomoct, ať už formou nějakého poradenství, případně finančně, případně vyjednáváním s tím soukromým majitelem. Prostě zahájí intenzivní práci, protože je si vědom toho, nebo tady na Praze 1 bohužel ne, ale ve Vídni jsou si vědomi toho a skutečně to tak spočítali, že tahle ta aktivita, přestože něco stojí, tak je až 7x levnější variantou než potom následná péče o bezdomovce. Neobáváte se úniku nějakých, řekněme, citlivých dat, když budou úřady takto ostře sledovat ty finanční toky, kdo platí, kdo neplatí, kdo může být vypovězen? Ne, tak říkám, v tom případě toho, kdyby se to dělo i u nájemníků, u soukromých majitelů, tam samozřejmě je potřeba zřejmě legislativní změna, tak jak to je ve Vídni, že soudy mají tu povinnost a mají tu vůli, prostě musí předávat ty informace té obci. V případě těch nájemníků v těch obecních bytech, tam prostě ty informace stejně mají, nebo by je měly mít, což je bohužel ten problém, že městská část Praha 1 místo toho, aby to takto bedlivě sledovala v případě, že se vyskytne nějaká chvilkový výpadek té platby, tak vyvolala tuhletu sociální práci, tak místo toho například třeba teprve v roce 2010 vyúčtovává služby v obecních bytech za roky 2005-2006 a posílá teďkom zpětně oznámení o dluzích za tyto roky nájemníkům, takže lidem, kteří prostě nejsou třeba, jsou to sociálně slabé rodiny, které prostě nemají naspořený 100 tisíce na svých účtech, tak teďkom obdrží do schránek informaci o tom, že za poslední roky dluží na vyúčtování služeb třeba 90 tisíc korun, ačkoliv oni o tom neměli ani tušení, protože platili nějaké zálohy, které ale byly nízké, o čemž ale nikdo neinformoval, že jsou nízké, a tudíž platili pořád ty samé zálohy. Takže naopak
městská část Praha 1 jde teď trošičku jiným zatím trendem, že naopak místo toho, aby to bedlivě sledovala, mohla to využít ve prospěch těch lidí a pomoci jim v případě nějaké potřeby, tak naopak jim takhle trošičku hází velké předkvapení pod nohy. Krom toho, že kandidujete do zastupitelstva městské části Praha 1, tak kandidujete také do zastupitelstva hlavního města Prahy. Velmi často vám vaši političtí konkurenti, ne tedy vaší osobě, ale obecně zastupitelům za stranu Věci veřejné, vytýkají, že kumulujete funkce a pak nestíháte například zasedání zastupitelstva. Konkrétně mluvím o Karolíně Pík, Kateřině Klasnové, panu Škárkovi a ministru Dobešovi, u kterých několikrát i média upozorňovala na to, že nebyli například pan ministr Dobeš přítomni na zastupitelstvu. Tak já bych chtěla říct jenom panu Dobešovi, že on tento svůj výstav má jenom na přechodnou dobu, protože v příštích nebo v těchto komunálních volbách už nikam nekandiduje na Prahu 1 ani nikam jinam. V rámci objektivity pan Škárka, řekněme, že rezignoval na zastupitelský mandát poté, co byl zvolen do poslanecké sněmovny. Možná pan ministr mohl udělat stejný krok. Tak já si nemyslím, že ani správné, aby jsme najednou poté, co získali své poslanecké mandáty, všichni opustili pole Prahy 1. Myslím si, že tam v tom byly prázdně, kde zastupitelstvo ani nezasedá, takže si nemyslím, že by to byl nějaký nepřekonatelný problém. K tomu sloučení těch rolí Karolína Pík ani Kateřina Klasnová nemají ambici a neaspirují na žádné placené funkce, na žádné funkce, které by je zavazovali k nějaké náročnější práci, chtějí kandidovat na post řadového zastupitele, což všichni lidi nebo většina lidí vykonává ke své běžné práci, což pro ně bude poslancování, takže si myslím, že v tom není žádný problém, naopak prostě je to věc, s kterou se opravdu setkáváme i při setkávání s občany, že ty věci opravdu nejsou tak jednoduché, nejsou tak černobílé a že ty lidi nemají jenom problémy, které jsou komunální, dají se řešit komunálně, nebo problémy, které jsou magistrátně, dají se řešit magistrátně, ale že ty věci jsou opravdu provázané a že některé problémy, které mají, prostě si žádají nějaké opatření ze strany komunální politiky, ze strany městské části, ale i nějaké systémové opatření, třeba legislativní, takže já si myslím, že naopak může být velkou výhodou to, když člověk se angažuje, ať už v té komunální politice, tak v té celostátní, nehledě na to, že Karolína Pík i Kateřina Klasnová prostě mají k Praze 1 velmi blízký srdeční vztah, takže opravdu v tom nevidím nic účelového a myslím si, že to nedělají kvůli ničemu jinému, než kvůli tomu, že jim na Praze 1 záleží. Když se podíváme ještě do politických časopisů vašich konkurentů, jak říkáme my novináři, politické časopisy jsou ideálním zdrojem informací, protože jednotlivé politické strany na sebe poměrně ostře útočí, tak strana Věci veřejné je pro transparentní hospodaření a pro transparentní nakládání s účty. V posledním časopise Občanských demokratů byla vaše osoba napadena z toho, že jste jako studentka věnovala straně Věci veřejné, tuším částku přes 120 tisíc a vaši rodinní příslušníci pak další 10 tisíce. Můžete tuto informaci potvrdit a případně můžete se vyjádřit k tomu, co je, řekněme, cíleno na vaši osobu, tedy k tomu, že jako studentka jste poměrně velkými částkami sponzorovala stranu Věci veřejné. Mluvím o tom také v souvislosti s tím skandálem, kterému teď čelí sociální demokraté, kdy jeden z jejich shodou okolností komunálních kandidátů, řekněme, podobným způsobem přes členské příspěvky vkládal do strany a teď kvůli tomu odstupuje. Poprosím vás o vaše vyjádření k této záležitosti. Nevím, co jste myslel slovem podobným způsobem. Já samozřejmě jsem ty peníze skutečně darovala politické straně a myslím, že trošičku se teď blížíme tomu, co jste mi před chvílí vytýkal, že někdo o něčem spekuluje, co nebylo nikdy prokázáno a tím. Pokládám, abyste měla v tomto profilovém rozhovoru příležitost se k tomu vyjádřit. Vždycky vydělávala jako studentka, přivydělávala, nicméně netajím se ani tím, že mě v tomhle podpořila má rodina, která prostě chtěla podpořit mé nadšení pro Věci veřejné a pro tohleto angažma a myslím si, že částka 120 tisíc korun opravdu není žádnou nehoráznou částkou, kterou by si ani studentka za pomoci své rodiny nemohla dovolit zaplatit, takže jestliže ještě abych se vrátila k těm vašim výtkám, jestliže mým jediným... Výtky, já pouze konstatuji výtky, které proti vám cílí vaši političtí konkurenti.
Přesně tak. Jestliže je mým jediným politickým škraloupem to, že jsem jako studentka darovala své politické straně, nebo ne své politické, ale politické straně, která mě prostě oslovila, pro kterou jsem se rozhodla obětovat v uvozovkách, tak jestliže je mým jediným politickým škraloupem to, že jsem jí darovala 120 tisíc korun, tak si myslím, že se mám v tandemu nebo ve srovnání s panem Dvořákem, Birgermajstem a Valentou být opravdu na co pyšná. Pojďme se podívat na čtyři otázky, které pokládáme všem kandidátům, kteří absolvovali profilové rozhovory, vždy na závěr toho profilového rozhovoru. První otázka je, jak dlouho jste obyvatelkou Prahy 1? Obyvatelkou Prahy 1 jsem něco kolem 6 let, nicméně si můžu dodat k této otázce, tak já jsem opravdu přesvědčena o tom, že ani délka pobytu na Praze 1, ani délka angažmá v politice, ani věk opravdu nejsou těmi nejdůležitějšími kritérii pro to být dobrým politikem. Ani odkroucená léta v politice, ani na nějaké městské části nezaručí to být dobrým politikem, pokud tomu člověku chybí jiné kvality, jako skutečný zájem o názory lidí a o řešení těch problémů. Které místo na Praze 1 máte nejradši, které máte nejzamilovanější? Mám nejzamilovanější i velmi mě dostupné blízké místo z mého domova, je to Nový Svět. Třetí otázka, jak typujete výsledek Věcí veřejných v nadcházejících komunálních volbách? Jak jsem řekla, typuji ho minimálně stejně tak dobře jako v předchozích komunálních volbách, to znamená minimálně 20%. 20% a jednou větou, proč by měli voliči dát hlas právě straně Věci veřejné v nadcházejících komunálních volbách? Protože myslím, že jsme prokázali jak před minulými komunálními volbami, tak i teď, že nás skutečně zajímají problémy lidí, že nás zajímají jejich názory, že je bereme vážně a že tudíž jsme jim dali jasně najevo, že to též budeme činit i po dalších volbách a i v případě, že bychom se stali koaličními partnery. Říká Jana Pařízková, lídr strany Věci veřejné pro komunální volby, které nás čekají už za pár dnů. Děkuji, že jste přijala pozvání do našeho profilového rozhovoru. Naschledanou. Já také děkuji. Naschledanou.